Ahoj všichni, tady Kovy. Možná jste v průběhu života zjistili, že některé věci s největší pravděpodobností nikdy neuslyšíte. To jste si však opravdu pouze mysleli. Protože je uslyšíte teď. Oscara za nejlepší mužský herecký výkon získává Leonardo DiCaprio za svůj film Dejte mi už konečně toho Oscara. Došly mi data, miluju datovej limit. Jo, prasknul mi displej. Před chvilkou jsem si poslechla ten novej single Petry Janu. Jako kámo, musíme se přiznat, ale prostě nám jde jenom o ty zhlédnutí, jo. Oscara za nejlepší režii získává Zdeněk Troška za svůj film Babohřesky 6. 5 hodin ráno, můžu jít do školy. Sakra, začala ulice! Počkej, chceš mi říct, že to album v obchodě stojí jenom 450 korun? 550. Kupuju! Musím vám oznámit, že jsem se stal abstinentem. Miluju matiku. Ty vole, no počkej, uvidíme se zítra ve škole, jo? Já už musím běžet, on začíná AZ quiz totiž, jo? Tak se měj hezky, pusu, čau. Kráva blbá. Jo, nefunguje Wi-Fi. O víkendu se mě strašně stýská po škole. Milí přátelé, dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Jmenuji se Tomio Okamura a uprchlíky přijímám. Za tuto vraždu nemohou počítačové hry. Miluju ten zvuk. Ctrl A, Comic Sans, tak. Nejlepší font všech dob. Můj iPhone na jedno nabití vydrží klidně 3 týdny. Těch peněz na mém účtu je nějak moc? Já nechápu, proč to zboží pořád zlevňujou. Díky moc za zhlédnutí a teď už k věcem, které v mých videích slyšíte běžně. Určitě se přihlašte k odběru, aby vám příští týden neuniklo nové video. Sledujte mě na mých sociálních sítích, mějte se krásně a zase příští neděli. Ahoj!